No tak Avu mi dala asi především to, že jsem si mohl zkusit, jaký to je, když člověk může jenom pracovat a vlastně nemusí řešit normální běžné věci. Má fakt jako ten prostor společně s modelkama, že jo, a prostředkama. Do toho, že jo, inspirativní kolegové v podobě spolužáků nebo kantorů, tak to si myslím, že mi dalo jako nejvíc. No. Tohle jako zkusit si to a potom to chtít a vlastně zatím jít, že vlastně fakt jenom malovat a žít tou malbou prostě pro ní a tvorbou. No, jestli jsem něco fakt postrádal, tak to asi bylo něco, co si neumím ani jako představit, že by tady mohlo fungovat. A to je něco jako příprava na nějaký svět jako galeristů a kurátorů a galerií. Jo, že potom, když tě to vyflusne, vlastně ta instituce, tak najednou se v tom jako potácíš jako sám. Ale zároveň si myslím, že to je vlastně něco, co už ten student má během těch 6 let vlastně sám řešit, že jo, nebo tím směrem jako se ubírat. Jo? Já jsem se vždycky zavřel do té galerie moderní a jenom jsem vlastně maloval podle těch modelů a sám jsem se rozvíjel, ale tohle jsem si furt říkal, že má čas, ale zjistil jsem potom, že vlastně na to není čas, jo? Že se to musí řešit neustále. Jako co sám se sebou, že jo? Protože jinak potom skončíš, jako, že učíš nebo restauruješ, že si do toho musíš něco jako hledat dalšího. No, tak asi tak. Jako právě po ukončení školy, že jo, tak se člověk dostane, nebo já jsem se dostal do nějakého šoku, možná z toho, že z nějakých jako nenaplněných představ, který jsem měl, když jsem na ní nastupoval, že jo, že jsem myslel, že to bude samo, že prostě mi to budou rvát z rukou, že jo, ty věci. A přitom ta realita byla úplně jiná, že jo, najednou jako mít ateliér, do toho byt, do toho si sehnat modelku a už, že jo, člověk prostě, aby vydělával jenom na to a potom, kde najde ten čas, jo, takže je to potom celý, mi to přijde, že to je celý o čase, jo, že fakt ta akademie ti dá ten čas a potom ten zbytek toho života si ho musíš fakt jako vydobývat. No, a to si myslím, že je právě dost o tom, jako u toho vydržet, u toho dobývání si toho času, že vlastně já jsem začínal, jako že jsem učil po škole, nebo potom jsem dělal i restaurování, ale stejnak jsem se snažil prostě kdykoliv jsem měl volný čas malovat a vlastně díky tomu až teďkom to nějak začíná jako na sebe navazovat, že už to začíná jít, že bych mohl jenom malovat, jo? Že už mě to dokáže uživit. Ale ze začátku to bylo fakt, že jsem myslel, že to i vzdám, že to prostě nejde, ale vytrvat je důležitý.